Čau lidi, já vás vítám u toho videa. Už dlouho jsem chtěl něco natočit, ale zatím jsem neměl, řekněme, žádný téma, o čem točit. A teď mi ho dali, to rololo.cz mi ho dali. Konkrétně jejich unstoppable verze, rozšíření, rozhraní, píší. Tento příspěvek vidí uživatelé v rozšířeném rozhraní trololo.cz, nazvaném jako Unstoppable, který si můžete aktivovat přes SMS. Tyto SMS nám dají prostředky na provoz webu. Vám zase poskytnou nové a rozšířené funkce, čistější vzhled, méně reklam a prémiový obsah. Ano, potom jsou tam nějaký píčoviny o tom, jak to tam funguje, kolik to stojí, je to 30 korun na měsíc. A píšou tam: omlouváme se, pokud vás tato zpráva rozlobila. Práce, kterou děláme, nás stojí desítky hodin denně a vaše SMS je pro nás oceněním a možností, jak provozovat nadále tento web. Děkujeme za pochopení. Opice utržené z řetězu trololol. Ano, to je hrozně hezký. Desítky hodin denně. Kdo zná tenhle server, tuhle stránku, tak ví, že 99% je prostě ukradený. Co 99%? 100%, akorát občas je někde něco přeloženýho, možná od nich, možná někde jinde, to já nevím. Desítky hodin denně. Co je tak těžkýho na tom vzít stránku, obrázek a překopírovat ho na jejich stránku? Do háje, možná jsou to opravdu opice, který to přepisujou zdrojový kód toho obrázku po písmenu, číslo po číslu. Ale do prdele, desítky hodin denně. To vážně, to jim nemůže nikdo věřit asi. Možná jsem jenom já, čurák, který to prostě nechápe. Můžou mi to vysvětlit, ale do prdele ne. Prostě mi to akorát přijde jako okecávání toho, proč chtějí vydělávat. To, že chtějí vydělávat, do prdele, je to komerční stránka jako všechno ostatní. Nedivím se jim, že chtějí vydělávat. Každý chce vydělávat, ale do prdele, okecávat to desítkami hodin denně, to je trochu ubohost, ne? Možná jsem opravdu jenom čurák, co to nechápe, jak jsem říkal, a můžete mi to napsat do komentáře, budu za to rád, můžete, trololo.cz se k tomu může vyjádřit, ten desítkám hodin denně, a díky za shlédnutí, můžete mi tam hodit komentář a čau, já se jdu nažrat.